Zdravím všichni, vítejte na kanálu, kdy každého se vyhrává. Já dnes nejlepší den mého života. Dnes uděláme takové experimentální video, že prostě budu odpovídat na otázky, které mi píšete na internetu pod mýma videama. Takže prostě vždycky nějakou přečtu otázku a pak budeme odpovídat prostě. Takže se připravím, nachystám mobil. První otázka, kterou tady máme od Neurotech 22. Je nejhorší video ever. Takže, děkuji za to, že si díváš na moje videa, za to, že se ti videa hrozně líbí. Takže zpětná vazba super, takže ideálně by bylo, kdybys napsal prostě, co ti líbí nejvíc, prostě, nebo třeba odkaz na svou vlastní tvorbu, abych se podíval, třeba, jak se to správně dělá, tak to by bylo super. Každopádně díky za to, že za like, za to, že jsi napsal koment a jdeme dál. Další dotaz je od letáky Verinek. Je to, kdy bude ten los za 500 korun českých. No, 500 korun českých to je obrovská částka, která je prostě neúnosná pro tenhle kanál zatím. Protože pokud budeš stíhat losy za 500 korun, tak prostě na to nemám prachy, na takový obrovské losy, takže zatím stíháme malé losy, hodně losů, s tím, že do budoucna, pokud nás bude víc, ideálně prostě YouTube zapne monetizaci, budeme na tom vybírat nějaký halíze, nebo prostě třeba nějaký způsob se rozhodnout to mě podporovat, takže tím pádem budou dražší losy a budeme pak rozdávat nějaké věcné dary, peníze, všem budeme rozdávat a všichni budou happy, takže 500 korun zatím. Ještě počkáme. Další dotaz je od Oxopus. Je to dotaz pod nějakým mým videím, nepamatuji si přesně jaký, ale snad se příště zadaří. Proč teda říkáš, že máš nejlepší den tvého života? No. Nejlepší den tvého života je v podstatě je moje catchphrase. Tím si mi vyvinul mozek jak sobě, tak vlastně i vám. Že každý den je nejlepší den, takže proto to fotopakuju jako blázen. A to je asi všechno. Další los je od Chip48. Kde to bereš prachy? Takže prachy beru tak, že chodím do práce jako každý jiný. Nebo skoro každý jiný, vydělávám těžké peníze, pak ty těžké peníze prostě beru a kupuju losy, abych nastíral, abych natočil tyhle videa, abych nějakým způsobem povolil vás na to, abyste mi dali like a odběr, proto aby prostě YouTube nás začalo sponzorovat, na to, abych začal kupovat další losy a do nekonečna, abyste nějakým způsobem rozdělal. Každopádně peníze, utrácím zatím peníze, vždycky jsem minusu pochopitelně, ale nedá se nic dělat, takový je život, nic není zadarmo, takže 1500 korun měsíčně, tak nějak se to protočí, není to moc, ale prostě víc zatím nemám. Další dotaz je od Oxopusa, je to dotaz pod videem, kde jsem stíral 100 losů veselý zvířata a ptá se, kde si to koupil. No normálně jsem šel do trafiky, byla to trafika, došel jsem s odborcem, ptám se, jestli má po ruce prostě stolusu veselých zvířat, on říká, že teda určitě ne, nebo tam to bylo takový, že on si to musí objednat, pak prostě mi napsali, že ty losy tam mají, takže pak jsem dorazil, ty losy se nabýpali a koupil jsem to, dal jsem to do kapsy a dala jsem domů a pak jsem to začal stírat a 106. Další skvělý dotaz je od Nodry z 32. Kolik ti je let? Je mi 40 let, takže pokud je vám taky tolik, prostě tak dejte mi like nebo odběr. Každopádně, pokud vás tenhle formát baví, nebo chtěli byste se dozvědět něco nového, nebo něco o mně, nebo dozvědět si cokoliv, tak dole napište prostě váš nejlepší komentář, nejhorší komentář. Já se to přes to očima a pak prostě natočím další takový šílený video, kde si budeme povídat a vyprávět a budu odpovídat na nějaký nesmysly. Další dotaz je od Elvisa. Takže ona se tady ptá, jaká byla největší výhra, co si na
ve svém zůsobí dne, nejen tady celkově. Veselý zvíře mi doneslo, to bylo jeden los za 20 a vyhrál jsem na jednom losu 5 korun. Takže 25x, 30x, nevím, napište mi kolik to je x. Každopádně, prostě, když jsem to stíral, tak jsem úplně jako šíl radosti, že tolik peněz jsem vydělal. Další otázky máme od Oxopusa. Proč tak dlouho nestíral? Tam se jedná o to, že jsem měl pauzu nějaký týden a půl, protože jsem měl na dovolenou a zapomněl jsem, nebo neudělal jsem zásobu videa prostě do budoucna na další dny a chystal jsem je, tím pádem prostě jsem nebylo co stírat, nebylo co, na co se dívat. Takže prostě do budoucna už já to myslel, že prostě kam, když někam jdem prostě nebo tím tak nastírat, už se do budoucna, abyste mohli se dívat a prostě mít nejlepší den. Další dotaz je od John ZNKCZ. To je fakt divný, no spíš seš tu nějaký divný. Takže Johnny, souhlasím s tebou, jsem divný. Jak vidíš, tak mám prostě nějakou masku, mám super tričko. Musím říct, že prostě každý člověk je nějakým způsobem divný, prostě někdo je. Divné víc, někdo zase je méně, takže prostě nedá se nic dělat, prostě každý je s tím způsobem. Každopádně díky za dotaz, jdeme na další dotaz. Další dotaz je Sebastian Marčík 407. Pareš si to triko? Jedná se o... Ne, tohle tričko, to je moje poslední tričko. Jedná se o triko nejspíš, jak to mám s hrnalkama a nebo s tím masem. Tak tam ty dvě předchozí trička, o kterém jsem hranolky maso, tak ty tričko vlastně jsem objednal na nejlepších stránkách AliExpress. Trička nejvyšší kvality, prostě tak nikdy bojím se je dát do pračky, navíc ostatní oblečení, protože nezničí. Ostatní oblečení zničí se to tričko a prostě zničí se pračka. Takže to triko nemá v plánu prát, nikdy ho nebudu prát a bude vždycky ono se čtinavý až do skonání věku. Takže to byl poslední dotaz, děkuji všem za to, že jste si podívali na tohle video. Pokud máte nějaké dotazy, jakýkoliv dotazy, tak pište jdou na mě nebo všeobecně, pokusím si přečíst očima, pak prostě odpovíme, pokecáme o tom a co vlastně bude bavit. Děkuji za to, že jste se podívali, díky za váš like, odběr a mějte se. Ahoj.